kde je. Počkej. Počkej, Gábi, pojď sem. Gábo, pojď sem. Gábi. Ježiš. Ne. Ty vole. Jeď. Jeď, vole. To je bočnice, vole, máš tam kabelku. Gábi? Gábi? Je to super. Ježiš, ona jde do tmy. Ona jde do tmy. Počkej, já mám Honzíku v telefonu. Počkej, já nevím, jak s tím mám zacházet. Gábo! Vole, to bolelo, budu mít modřinu. Jo! Jo! Přijela mi nohu. Hele, Honzi, musíš si s tím asi udělat nějaký... Já si myslím, že máš vystaráno. Ale vůbec nevím, jestli to je jako... Červený.